Ty vole. Kotel psycho. To je úplně běsné. Ty vole. To je psycho. Já už to tak pálí, ty vole. Nevíš to fialové? Jo, to tady mega smrdí. Korona. To je korona, to jsou jako ty elektrony proudící tam, no? Jo. Ale to ty elektrony proudí ve vzduchu. To je psycho. Mazaně. A jde to vidět na tom videu? Jo. Trochu jo, ne, ta korona nevím, ale tak jakože ty výboje jo. To je kotel psycho. To přiblížit, aby tam byla vidět tam to fialové. To už je na max přiblížené. Já jsem si to přiblížil co nejvíc. Jde to tam vidět? Jo, je to tam vidět. Ty vole, to je kotel mazec.